Dobré odpoledne, vítám vás na oficiální posezónní tiskové konferenci klubu BK i Pardubice. Vítám zde přítomné žurnalisty, vítám i diváky, kteří nás sledují prostřednictvím internetového portálu tv.cz, kde vysíláme živě. A vítám také zástupce vedení klubu, vítám předsedu představenstva pana Pavla Staru. Krásné odpoledne. Generálního manažera Martina Marka. Dobré odpoledne. A hlavního trenéra Dušana Bohunického. Dobré odpoledne. Nejprve promluví předseda představenstva pan Pavel Stará, který ze své pozice zbilancuje uplynulou sezónu a zároveň se s vámi podělí o výhled klubu do té nadcházející sezóny 2014-2015. Tak ještě jednou krásné odpoledne, vážení novináři, vážení fanoušci. Já bych si dovolil oficiálně zhodnotit tu naší poslední sezónu nejen z pohledu sportovního, ale jak se podařila klubu jako takovému. Abych nezapomněl, jsem rád, že tisková konference probíhá u našeho partnera kavárna Apatika na Prštěnském náměstí zde v centru Pardubic, takže děkujeme za prostory, je to jeden z našich partnerů, takové té sekci podporujeme charitativní projekty. Sezónu, která uplynula, lze celkově hodnotit jako úspěšnou, v mnoha pohledech dokonce velmi úspěšnou. Mluvím o ekonomických ukazatelích, mluvím o sportovní úrovni, ale i o dalších věcech v oblasti obchodních a v oblasti podpory projektů, které v Pardubicích realizujeme. Víte, že jsme někdy před 3 roky se potýkali s problémy ekonomickými, vyhlásili jsme daleko větší, bych řekl, akcent na to, aby jsme ekonomicky ten klub stabilizovali v této době. Není to nic jednoduchého, tomu jsme přizpůsobili velkou strategii společnosti a dá se říci, že dnešním dnem nám končí fiskální rok a po letech budeme v černých číslech, což nás těší. Samozřejmě je to otázka ještě doučtování některých věcí, ale tato bilance je pozitivní. Neznamená to, že samozřejmě máme finančně vystaráno, protože jedna věc je účetní závěrka, druhá věc je takzvaný cash flow. To není z tohle pohledu jednoduchý. Na druhou stranu nám to dává určitou stabilizaci a to pro ten sportovní klub v dnešní době v České republice je jedno z toho nejzásadnějšího kritéria a je jasné, že si nebudeme vyskakovat nějakým způsobem více, pokud nepřijdou nějaký strategičtější partneři, protože víte, že jsme hráli jedenkrát evropský pohár, určitě bychom rádi ten evropský pohár hráli dále, ale je to otázka po té zkušenosti už mít silného partnera a na to netlačíme, na druhou stranu této myšlenky se rozhodně nezbavujeme. Takže to je ta finanční, ekonomická rovina klubu. Máme i velkou radost, že jsme si našli poměrně stabilní portfolio akcí, které podporujeme v Pardubicích a nejen v Pardubických, ale v celém pardubickém regionu, protože chceme se prezentovat nejenom firma nebo sportovní klub, která je zaměřená jenom na A tým nebo na mládež, ale i na společnost, která zkrátka dobře je interaktivní i ve věcech směrem projektů, jako jsou mateřské školky, základní školy, dětský domov nebo zde Apatika, která se snaží začlenit postižené do běžného života. A máme spolupráci s dalšími subjekty v Pardubicích, jako je Pardubická nemocnice, Aquacentrum a podobně. Myslím si, že to je velmi, velmi zásadní krok, aby jsme takto byli vnímáni, protože to je standardní ve všech, bych řekl, dobře fungujících společnostech, že ti, kteří mají to štěstí a hlavně to zdravotní a mají nějaký talent a sportují, tak nějakým způsobem pomáhají minimálně upozorňovat na problémy na té druhé straně, protože ne každý to zdravotní stránku má vždy v pořádku nebo se dostane do nějakých sociálních problémů. V tom chceme určitě pokračovat. Přizpůsobili jsme tomu i naší marketingové obchodní strategii, snažíme se daleko více komunikovat a tady patří poděkování mám médií, samozřejmě u vás je to hlavně o té sportovní stránce, na druhou stranu i plno projektů jste nám pomohli přenášet, aby se to běžný občan Pardubic nebo v našem pardubickém regionu dozvěděl, že tyto aktivity jsou a jak říkám, jsou důležitý hlavně pro toho našeho partnera, protože je to většinou neziskový sektor a i oni tam mají své starosti a přitom jsou pro tu společnost velmi, velmi zásadní.
Daří se nám naplňovat v té rovině sportovní rok od roku začleňování mladých hráčů, protože dobře víme, že mládež v Pardubicích je dlouhodobě na vynikající úrovni. Máme tady etablovaný projekt Východočeský basketbal, potažmo Golden Talents. A musím říct, že tento projekt je poměrně i často už zmiňován v odborných kruzích a je poměrně i diskutován v jiných regionech, jak funguje a podobně. Takže to nás určitě těší, že má smysl a tomu přizpůsobujeme i to sestavování týmu směrem nahoře, to znamená A tým a partnerský tým v druhé nejvyšší soutěži, a to je Hradec Králové. V tom chceme určitě pokračovat a myslím si, že ta spolupráce směrem s mládežnickým sektorem se neustále prohlubuje i díky týmu lidí, který tuto spolupráci mají na starosti v A týmu, jim patří velký dík, tak samozřejmě i u mládeže, a věřím, že i v té mládeži začíná být čím dál větší konkurence, že tam budeme konkurenceschopní a nejenom výsledkově u té mládeže, je to i o dalších věcech, jako je samozřejmě rodina, škola a na druhou stranu i otevření jejich možné kariéry směrem potom do zahraničí a podobně. Takže to je určitě velký téma, ale snažíme se hledat kompromis. Musím říct, že to není jednoduchý. Někdo nám říká, mějte zkušený hráče, někdo říká, hrajte s pardubickými odchovanci. Potkávají se dva světy, jít v tom profesionálním světě a to je poslání za tím úspěchem. Na druhé straně samozřejmě chceme, aby ta akademie přinášela tu podstatu, a to je dodávání hráčů do toho A týmu a hledání konzolidace. Není občas jednoduché, je to o trpělivosti samotných hráčů, trenéra, jeho i bych řekl odpovědnosti a zodpovědnosti, a tím přecházím k plynulé zhodnocení té sportovní sezóny. Z pohledu akcionářů nebo vedení klubu, chcete-li, ta sezóna, když jsme získali bronzové medaile na Českém poháru a čtvrté místo v Matone NBL, tak ve obou soutěžích jsme hráli mezi top, a to je dlouhodobější věc, tak toho si samozřejmě vážíme. Na druhou stranu bychom si tady lhali do kapsy, pokud bychom nezmínili to, že jsme si neuhráli matchball s Prostějovem v semifinále, kdy celý Pardubice, a tak jsme to cítili, už se vidělo, že budeme hrát po 30 letech finále. I to byl důležitý krok v této sezóně, která skončila, nebo dneska už můžeme mluvit o minulé sezóně, kdy jsme dali poctu legendám a zmínili jsme tyto výročí, nebylo to jenom 30 let od titulu mistrovství České republiky, ale od zisku Českého poháru, od vstupu basketbalu pardubického do nejvyšší soutěže. Tak za to jsme samozřejmě rádi, protože je další z prvků, kdyby jsme byli rádi, aby tady ty legendy s náma prožívali ten basketbal dál a žili to s námi. Takže zkrátka dobře, to finále se nepodařilo, my jsme si uměli vyhodnotit, nechci tady mluvit jenom kladně, pozitivně, to tak vůbec není. Na druhou stranu chci vážit poměrně slova, jak to okomentovat, protože zase by byl nerad, aby to bylo brané jako neúspěšný. Zkrátka dobře jsme v tom daném utkání ten postup nevybojovali, musíme se z toho poučit do budoucna a zůstává to dál naším samozřejmě cílem, hlavně pro to očekávání, které jsme sami si byli schopni zažít, jaký v Pardubicích je. Poměrně se dařilo začlenovat i ty mladý hráče, co jsem zmínil. V tom závěru sezóny už to nebylo až tak markantní a viditelný. To možná byla jedna z našich chyb, že jsme toto ještě nedokázali vydržet celou sezónu. Věřím tomu, že všichni uděláme, který k tomu máme, co k tomu říci, aby jsme v té další sezóně ten prostor dali, ale to bude otázka na mý kolegy, kteří to okomentují. Každopádně to je jedna z dalších priorit do té další sezóny, hledat prostor, ale oni se samozřejmě to musí zasloužit, ti mladí, svojí výkonností, ale hledat ten prostor, aby jsme jim tu šanci dávali v průběhu celé sezóny. Na druhou stranu nejsme alibisti v tom, že tam dáváme mladí jenom proto, že to hezky vypadá. Oni
hraju s mladýma českýma hráčema, já na tohle prostě neslyším, říkám to na rovinu. Pro mě je to o výkonnosti, pro mě je to o výsledcích, proto to děláme a ti mladí tu výkonnost musí mít. Mají veškerou podporu na trénincích, aby k tomu dospěli a věřím tomu, že to takhle i chápou a na mnoha jménech je to i viditelný a věřím tomu, že to ta filozofie a jejich přístup k tomu, že to nebudou brát jenom, že tím, že jsou mladí, tak je tam zkusíme, ale že budou mít vnitřní chtíč, aby ty výkony podávali a nekoukali jsme jenom na ten věk, tak budou mít. Je jasný, že jsme schopní přehlídnout určitý nedostatky, které vyplývají z nezkušenosti, a to je normální. Na druhou stranu ta dravost a ta výkonnost i v tomto případě musí být rozhodující. To je asi z pohledu tedy těch ekonomických, sportovních i té mládežnické složky. Možná bych chtěl ještě poděkovat celému managementu společnosti BK Pardubice i právě v té oblasti PR, vlastně i hráčům a trenérům, protože jsme odehráli 56 utkání a takovýhle číslo bychom našli i v různých PR akcích. To jenom proto, že někdo má pocit, že vrcholový sportovec má nějaký jednoduchý život, tak věřte, že to tak úplně jednoduchý není. Mnohdy ty akce jsou celodenní a tak dále. Snažili jsme se i v rámci těch možností vybrat i nějaký finanční prostředky, které jsme do těchto neziskovek vložili. Nejde o objem těch prostředků, ale jde o ten princip, že je potřeba na tyhle věci myslet. Takže to je další pilíř, který budeme rozvíjet. No a poslední téma, než předám slovo kolegům, aby ho komentovali, to, co vás taky velmi zajímá, změny v týmu, koncept vůbec sportovní, tak je Hala Dašická. Já se k tomu chci vyjádřit z toho důvodu, že to téma už v médiích proběhlo. Víte, že Halu Dašickou spolu s Pardubickým krajem, s městem Pardubice a potažmo Českou baskovou federací chceme dostat na takovou úroveň, aby to byla hala pro míčové sporty s nějakou kapacitou a v úvozovkách to nebyla jenom ta tělocvična. Já se o to snažím už sám osobně od roku 2011, přestože to bylo velmi kritizovaný, kdy jsem ten prostor viděl a v dnešní době se to řeší teleskopickými tribunkami nebo tribunami. V momentě, kdy toto bylo možné, tak se začaly vést jednání. V současné chvíli je to tak a chtěl bych nechci být důrazný, ale aby to chytlo i pozitivní veřejný ohlas, že toto tady chybí, by to není stavba na zelený hoce, nebude to optimální, to je jasný. Na druhou stranu všichni pardubáci vědí, že se o hale pro míčový sporty mluví 20 let a nikam to nevedlo, nebo já nevím jak dlouho, tak toto samozřejmě nebude úplně ta ideální stav. Na druhou stranu měla by vzniknout sportovní hala, která je relativně nová a měla by se dobyvavit tak, aby tam bylo kolem 1200-1300 míst na sezení, měla splňovat veškerý technický parametry pro televizní přenosy a tak dále pro nejvyšší soutěže. A my jsme do toho vložili energii v momentě, kdy jsme našli stejnou filozofickou otázku, nebo respektive odpověď, že ta hala, pokud by měla sloužit jenom basketbalu, tak bychom ty jednání za basketbal stopli. Ta hala současný, nebo tak, jak je ta myšlenka rozvinutá, protože jsem slyšel už negativní komentáře, tak to jednoznačně chci říct, neměli by se to dotknout v podstatě nikoho, kdo tam dneska sportuje. Jak ty úpravy, ba naopak, jenom by mělo vzniknout daleko lepší zázemí, daleko lepší možnosti, ale ať už to je florbal, ať už to byly ženy basketbal, ať už to je tělocvik, gymnázia Dašická a tak dále, tak neměly by se tyto změny dotknout, že by tyto kluby, subjekty je to nějakým způsobem omezilo. To je první tabu, který nesmí vzniknout, aby bylo. To zadání takhle vůbec nebylo a neznělo. Je k tomu ještě poměrně dlouhá cesta, byť v současné době s Pardubickým krajem a po zastupitelstvu města Pardubice jsou prostředky
ve výši kolem 20 milionů korun. Co se týká těch třech subjektů, jsme ale v procesu, který není jednoduchý, splnit veškerý kritéria dotací, najít konsenzus, aby nebyl z toho nějaký průšvih, a věřme tomu, že se to všechno podaří a že Hala Rašická se stane asi předpokládáme v roce 2015 naším domovským stánkem. V současné době to bude tak, že máme nahlášeny, a to je trošku atypický, tři haly. Standardně Hala Dukla, standardně ČES Arena a i Halu Dašickou. Tam samozřejmě budeme čekat na nějaký vývoj. Takže nechci teďka komentovat ze dvou důvodů. Z pověrčivosti více tu Halu Dašickou. Jde mi o to, aby teďka se zasadila jasná myšlenka, jak to vzniklo, jaký by to mělo mít výstup, aby prostě v Pardubicích vznikla, byť ne úplně 100% ideální, ale hala s nějakou kapacitou, která pro míčový sporty je optimální, protože může být vyprodáno, má sportovní charakter, a myslím si, že to úsilí za to stojí. Já jsem strašně rád a patří poděkovat jak hlavně Pardubickému kraji, ale zároveň i městu Pardubice, že to takto vnímají a že se na tom teďka poměrně tvrdě pracuje. Takže to je asi za mě vše a předal bych slovo asi plynule Martinovi Markovi, generálnímu manažerovi, který by ohodnotil tu provozní a sportovní činnost klubu. Tak dobré odpoledne. Já bych ve stručnosti okomentoval změny ve sportovní úseku před tou nadcházející sezónou. A samozřejmě tou zásadní informací je, že do sezóny, nebo respektive do přípravy na sezónu 2014-2015 vstupujeme pod vedením hlavního trenéra Dušana Bohunického. S Dušanem Bohunickým jsme se dohodli na dvouletém kontraktu do června 2016. Pro vaši informaci, součástí jeho kontraktu není, že bude zodpovědný pouze za výsledky a herní projev a týmu v Maturie MBL v Českém poháru, a dostal za úkol spoustu koncepčních kroků, které dlouhodobě chceme rozvíjet. V současné chvíli pracuje s Honzou Procházkou, šéf trenér mládeže, na koncepci celé mládeže vlastně, protože máme zájem, aby mládež přicházela k nám co nejpřipravenější. Chceme po něm daleko víc ukázkových tréninků ve východočeském basketbalu, seminární činnost a daleko aktivnější práci v Golden Talents. Takže to je pro dalších dvou let Dušan Bohunický a pevně věříme, že to spojení s Pardubickým basketbalem bude úspěšné. Co se týče konkrétně A týmu na 2014-2015, když bych to měl říct po pozicích, tak jsme se dohodli na středním rozehrávači. Ještě o jeden rok jsme prodloužili Levela Sandersa a druhý rozehrávač bude Viktor Pulpán. El měl zájem ještě rok hrát a měl chuť hrát a my jsme si to vyhodnotili, že ještě tomu má hodně co dát, takže byť jsme s ním podepsali v sezóně dvouletý asistentský kontrakt, tak jsme to zatím ještě o jednu sezónu odložili a vlastně v té příští sezóně bude fungovat na takový hybridní pozici hrajícího asistenta, což za chvilku asi daleko víc komentuje Dušan. Druhýho rozehrávače Viktora Pulpána podepsali jsme nyní kontrakt na dva roky s roční opcí ze strany klubu. Z našeho pohledu velice zajímavý a perspektivní hráč z těch pardubických odkonců, kterému bychom chtěli dát daleko větší minutáž, daleko větší prostor, a myslím si, že na tom českém trhu českých rozehrávačů je to zajímavé jméno a samozřejmě teď to bude na něm, jakým způsobem tu šanci, jak se s tím popere. Situace na perimetru hráčských kontraktů k dnešnímu dní je, že ještě na jeden rok má smlouvu Lukáš Kotas, Pepa Příhonský a Jiří Šoula, s kterými se všemi počítáme do příští sezóny. A nově jsme se dohodli na jednoročním kontraktu s Dušanem Pandulou z Prostějova s roční opcí ze strany klubu. Myslím si, že Dušana Pandulu na českém trhu nemusím nějak představovat. Samozřejmě v první vlně jsme hledali hráče z těch týmů nad námi, to znamená Prostějov a Nymburk, který by nás mohli posunout někam dál. Dušan hodně zajímavý hráč, jak na útočný i na obraný polovině. Xkrát byl ve finále, ať už s Novým Jičínem nebo s Prostějovem, takže to je první novinka na naší soupisce. Na té pozici 3-4 bychom chtěli dát opět prostor mladým hráčům. Nově do Ačka bude zařazen David Kranz na soupisku, který je velký talent mládežnického týmu do 19 let. Měli bychom hledat daleko víc minut pro Tomáše Šoukala v té příští sezóně, který vlivem zranění se do toho tolik letos nedostal. A na pozicích pivotů má ještě na rok smlouvu Petr Bohačík,
Dohodli jsme se na prodloužení o rok se Zbyňkem Pospíšilem a nově jsme se dohodli na dvouletém kontraktu s roční opcí ze strany klubu s Ondrou Kohoutem z Prostějova. Je to nové jméno z našeho pohledu, velice zajímavý a perspektivní typ, který by se měl stát součástí toho nového jádra týmu. Je to ročník narození 91, to znamená, že tam je ta kombinace té perspektivy, ale současně už nositelem výkonu v týmu byl jeden z těch tří podkošových pilířů vlastně společně s Radkem Nečasem a Kamilem Štvrlíkem v tom finálovém týmu. Takže to je nové jméno v té podkošové sestavě. Tím pádem neprodloužíme kontrakt s Travisem Nelsonem a říkám jenom, že to je stav hráčských kontraktů k dnešnímu dni. Ta soupiska ještě není uzavřená, ještě s velikou pravděpodobností přijde do týmu jeden hráč na pozici 3-4 na té pozici komba, který bude cizinec, ještě zatím v maturě MBL nepůsobil, takže o tom vás budeme ještě informovat. To je asi takhle z mý strany. Přípravu začínáme 4.8. První zápas maturé MBL se hraje 27.9. Vlastně o víkendu proběhlo rozlosování, to znamená, že na webu ČBF už by měly být zápasy rozepsaný. Teď asi předám slovo Dušanovi, který komentuje víc ty nový hráče. Děkujeme velmi pěkně. Tak ještě jednou dobrý den. V první řadě bych se chtěl poděkovat klubu za důvěru, kterou do mě vložilo, že tady zůstávám další dva roky, je to pro mě velká pocta. S tím, že my jsem to rozdělil, ten můj proslov do tří části, nejdřív bych v krátkosti jenom chtěl hodnotit právě tu práci, kterou jsem odvedl za to období, kdy jsem tady působil v roli hlavního trenéra. Mně osobně, jak už řekl Pavel, takisto výsledek našeho klubu alebo umístění, takisto jsem já s tímhletím nebyl spokojený. Samozřejmě počas sezóny ten tým dokázal předvádět, myslím si, že o mnoho lepší výkony, než jsme dokázali předvíst v závěru. Samozřejmě v lidech zůstává v tom podvědomí přesně ta koneční fáze a hrozně často rychle se zapomíná na to v období toho roku. Já si nesmírně cením, právě jak už zmínil Martin Marek, práci s občanským sdružením, kde jsme udělali určitý posun v komunikaci mezi mládeží a týmem, kde jsme dokázali propojit právě naši filozofii s filozofií mládeže, kterou bychom chtěli do dalšího období posunout dál. A to si myslím, že to je i strategie tohoto klubu, vydat se právě tou cestou zapojení mladých hráčů a v kombinaci se staršíma a zkušenějšíma hráčema, protože já si myslím, že nejde se vydat jenom cestou mladých hráčů, ale je hrozně důležité, aby ty mladí hráči mali určité vzory, a proto je ta kombinace, zkombinovat tu filozofii mladých a starších hráčů, nesmírně důležitá, protože ty hráči potřebují mít ty vzory, aby se od něčeho mohli odpíchnout. S tím, že v tomhletom klubu je to o něco náročnější právě z toho důvodu, že některé týmy dávají příležitost mladým hráčům, ale nemají takový ambice a cíle, jak mají Pardubice. A to byla pro mě obrovská výzva přijmout právě tuhle tu roli, jít i za těchto okolností do dalšího kontraktu. A ještě jednou bych se velmi rád poděkoval za tu příležitost, že můžu v tomhletom klubu dál působit. Co se týká změn v kádru, nejdřív bych začal nejstarším hráčem, Adelem Sandersem. A jak už vzpomenul Martin Marek, bude mít zase takovou dvojroli, bude v týmu působit jako oficiálně jako asistent týmu, s tím ale, že tahle ta asistentská role se bude co nejvíc týkat nezápasových situací, ale bude level zapojený právě v tom přípravném období, v tréninkovém procesu, v přípravě na zápas, v taktických záležitostech, aby jsme v tom momentě, v tom zápase využívali právě ty jeho herní schopnosti, které si myslím, já osobně má ještě co tomuhle tomu klubu alebo týmu dát, anebo celkově celý tyhle ty soutěži Matony NBL. Takže jeho hlavní role bude právě ta asistentská, aby jsme ho nezatěžovali až v těch zápasech takovým kvantem informací, aby se dokázal soustředit spíš v tom přípravnom období, v těch taktických věcech, bude se naplno věnovat mladým hráčům, rozvoji těch mladých hráčů, protože těch budeme mít v týmu dostatek.
Co se týká dalšího hráče Dušana Panduly, odchází nám z týmu Cory Moorhead. Mým cílem bylo do hráče na tyhle ty pozici doplnit takisto dynamickýho, s tím, že Dušan je dlouhodobě svojí výkonnosti známý v České republice, už i na Slovensku působil v Interi Bratislava, kde se stal s tímhletím týmem mistrem, takže on takisto má, ty jeho vlastnosti jsou hodně lídrovský, dokáže dovést ty týmy k úspěchům, a proto jsme se rozhodovali právě, alebo já jsem se takisto rozhodoval pro tohle toho hráče, s tím, že jeho kreativita, jak už vzpomenul Martin Marek, je na obou polovinách hřiště. Myslím si, že z pohledu útočného je možná víc nebezpečnější než třeba řeknu příklad Kory, který tady působil, s tím, že má hodně lepší střelu za 3 body, ale zase není to jenom o té střele, dokáže být nebezpečný jak v nájezdu, dokáže být nebezpečný i v hře v dolním postavení, takže ta jeho kreativita nás přijímala k tomu, že jsme se rozhodovali právě pro tohohle toho hráče. Co se týká Ondry Kohouta, jak už bylo zmíněné, je to perspektivní mladý hráč, kterému je v současnosti 23 let. Působil v zahraničí, já jsem ho zažil v reprezentaci do 20 let, kde na mě zanechal obrovský silný dojem, nejenom jako po basketbalové stránce, ale hodně jako člověk, protože to je člověk, který dokáže přijímat nové výzvy, a myslím si, že ta jeho chuť se stát lepším basketbalistom právě tady v Pardubicích bude pro něj to ideální prostředí, nebo ta ideální výzva, a věřím tomu, že nebude to jenom v jednoročním kontraktu, ale to bude v dlouhodobějším horizontu. Jeho hra je založená na tom, že se dokáže opřít o hru jak v dolním postavení, ale je nebezpečný i ve hře z nižšího prostoru, a to si myslím, že ta jeho kreativita byla jedním z klíčových faktorů, nejenom to mládí a ten věk, ale právě ta jeho kreativita, co se týká jeho hry. Takže to je k těm jednotlivým hráčům. Jak už vzpomenul Martin, budeme se ještě ohlížet za nějakým kombo hráčem na pozici 3-4, protože ta sezona je nesmírně náročná. My jsme ji s přípravnýma zápasama odhráli 65 zápasů a je to naozaj na kádery 10-11 hráčů málo. Proto si myslím, že je důležité ještě mít v záloze dalšího hráče, a v tomhletom období my budeme určitě hledat hráče, který nám zapadne do té koncepce. Aby to bylo zase skloubený s tím věkem, aby zapadnul do té koncepce ty zkušenosti a toho mládí, aby jsme měli tu sílu toho týmu rozloženou. Co se týká dalšího zapojení, to ještě nebylo vzpomenuto, do přípravy budou zapojeni další mladí hráče z občanského sdružení z 19. Je to mladý Karel Formánek, je to Vojta Nalevanko a poslední je mladý Josef Potoček, který budou zapojeni právě do přípravy, aby co nejvíc nasáli atmosféru A týmu, a postupem času budou, jak to bylo kdysi, zapojované Martin Peterka, Jirka Šoula, tak budou postupně vytahovány do A týmu, už aby si prošli tým tou zátěží chlapského basketbalu. Co se týká určitý vize, kterou bychom se chtěli opřít, alebo já, kterou bychom chtěl prosazovat, tak je to právě to skloubení ty věkové hranice toho týmu. Máme zkušený hráče, máme mladý hráče, chtěli bychom hrát stále atraktivní basketbal, to, co jsem vzpomenul, který se nám dařil počas sezóny. Jak už zmínil Pavel, samozřejmě bylo to hodně ta filozofie na mě, že jsem ustoupil, jak zmiňoval v závěru, nedával jsem prostor tolika mladým hráčům, tak jak to bylo v základní části. Já pevně věřím, že se poučím takisto z mojí první sezóny na pozici trenéra a budu v tomhle tom jakoby konstantnější a cílevědomější, aby jsem dokázal tu filozofii udržet počas celé sezóny. Já pevně věřím, že náš basketbal dokáže přitáhnout lidi do arény alebo do jakýkoliv haly, a bude to přesně pro ně to, že se budou chodit koukat na ten styl těch Pardubic, a nebude to jenom na jeden zápas, ale budou se těšit právě na styl, který bude tenhle ten tým produkovat. Já jenom ještě využiju tohle času a chtěl bych upřímně poděkovat odcházejícím hráčům, Cory Moorheadovi, který tady strávil několik sezon velmi úspěšných. Pro nás to bylo velmi citlivý, protože Cory je fantastický člověk a myslím si, že si získal srdce mnoha fanoušků, nejenom v Pardubicích, ale v jakýkoliv angažmá, ale v Pardubicích jsme to cítili. Takže Cory děkujeme za celý náš klub.
To samé platí o Michalu Čarneckýmu, ty důvody asi si sami najdete, že skutečně tady jsme i upřednostňovali tu perspektivu pardubické líhně a bylo by to kontraproduktivní, že i Michalovi, který udělali nedávno životní krok, tak i k tomu tomu za klub přejeme jenom to nejlepší. No, Sam Pfeiffer, to je mladý, stále mladý hráč, který u nás z nějakých důvodů úplně nevyrostl v to, co jsme očekávali, a u něj si myslím, že jednoznačně platí, aby si našel nějakou cestu, ať už v jiném klubu nebo někde jinde, kde už v zahraničí byl, a tam mu to vyšlo. Přesto je to hráč, který má výborný tréninkový morál a je to poctivý kluk, takže i si myslím, že on ještě basketbalově určitě promluví v té jeho kariéře výrazněji, než se mu to podařilo v Pardubicích. No a poslední, Martin Peterka, to si myslím, že je natolik známá věc, kdy my jsme samozřejmě chtěli Martina Peterku udržet. Na druhou stranu i mu přejeme, aby šel zahraniční cestou, takže budeme jeho kroky sledovat a nikdy budou se není psáno, aby jsme zase ty síly spojili společně dohromady. Takže každopádně ale všem patří velký poděkování, protože pro pardubický basketbal udělali skutečně hodně. Díky, a teď je prosím pro vaše dotazy, pokud máte na nepřítomné. My jsme jako v té fázi, kdy jsme jednali o hráčských kontraktech, to znamená, že my jsme jednali s hráčem. Dušan měl samozřejmě nabídku z Utkat v Prostějově, měl nabídku z Interu Bratislava, ale líbilo se mu. Řekl bych, že jsme jednali, byli jsme aktivní, jednali jsme rychle a s Dušanem jsme se dohodli velice rychle. A Ondro jsme se vlastně dohodli tento týden. Ondra má agenturu, kterou je PP Group, která ho zastupuje, takže tam ty věci museli projet takový kolečko, ale taky bych řekl velice rychlý jednání a řekl bych, že se Ondra hodně těší do Pardubic. Ještě jednu otázku bych měl, jak jsme mluvili o tom případním doplnění na ty Trojice Štěrce. Pohlížíte se pod tuzemským nebo zahraničním? Jak už jsem říkal, my jsme prioritně hledali na českém trhu, prioritně jsme chtěli doplnit českými hráči, koukali jsme se na hráče, který byli, co takový dopady v těch týmech nad námi, to znamená prostě v Nymburk, tam jsme, nechci říkat žádný konkrétní jména, ale teprve v té druhé vlně jsme oslovili cizinu, protože tam je to vlastně celý léto. Ta nabídka těch hráčů z ciziny, zvlášť z univerzicencí, je veliká. Takže prvotně jsme chtěli na českém trhu, teprve poté teď jsme v té fázi, kdy nějakým způsobem vyhodnocujeme ty nabídky, které jsou. Na fanklub, který máme zástupce Světlu, která toho to může odpovědět. Oba dva hráči se sem těší a myslím si, že budou přínosní a pro Pardubice, pro pardubický basketbal, a věřím, že fanoušci je přijmou. Se to hodnotí jakoby na procenta. Myslím si, že všichni v 4.8., kdy budeme začínat, budou začínat z nulové pozice. Když bude Viktor Pulpan vyčnívat nad Elem Sandersem, tak bude hrát před Elem Sandersem. Všechno to závisí, jak se on chytí šance v tom úvodu, a myslím si, že teďka říkat Elovi, že bude hrát 30 minut a Viktorovi 10 minut, když Viktor bude o hodně lepší, tak si myslím, že by to nebylo fér. Spíš bychom šli asi do nějaké mladší varianty, buď s jednoroční zkušeností v Evropě, nebo přímo senci hráče s entuziasmem, s bojovností,
který třeba ani nemusí být úplně lídr na té pozici, protože tam my se chceme podělit více hráčů o ty minuty, ale si možná nechám Dušana. Ano, právě v tom konceptu, který jsem jakoby říkal, máme tady zkušených pět hráčů, El, Kotis, Binďa, Bohy, pak Dušan Pandula, tak právě v tomto momentě už si myslím, že ta věková hranice těch starších hráčů je dostatečná a bylo by dobré doplnit tu střední, jako je třeba Barsen Ondra Kohout. Ondru už nepočítám jako mladýho hráče, protože ten hráč už dokázal svoje kvality a touhletou cestou bychom se chtěli vydat i na ty pozici 3-4. A pak ještě teda, protože v uplynulý sezóně na jedničce byl El, byl Čenda a občas zaskočil Viktor, že byli tři. Teď teda zůstávají dva, bude alternovat nevím, Koty nebo někdo. Nebo Pepa Příhonský, taky to je takový hraniční. No, já si myslím, že není to až takový hraniční. Samozřejmě, když někdo vypadne, tak ta alternace tam je v podání Lukáše Kotase, když si vzpomeneme na zápas na USK, kdy nebyl ani El, ani Čarda. V tomto momentě výborně zahrál Lukáš Kotas, který má zkušenosti na USK, kde tu pozici hrával. Tak já si myslím, že v tomhle, když jsem nehledal teď dopředu, může nastat situace, že celou sezónu budou tyhle ty dva hráči zdraví a nepotřebujeme. Samozřejmě, když někdo vypadne, v tomto momentě budeme se opírat o Lukáše Kotase anebo Josefa Příhonského. Tak se ptal asi patrně trenéra, věc teda Martina Peterky, protože je to malý talentovaný hráč, ale se neubráním dohybu, že neplatíte jenom basketbal, ale i hokej nebo i futbal, že některý ty hráči podle mě odcházejí předčasně, protože vždycky ve sportu platí, že vždycky nováček patří jako to zabudování do manšaftu a pak tam ta lídrovská taková ta role. A já mám taky poznatky, že ty hráči, kteří neprožijou tu lídrovskou roli, takže pak ta pouť těch dalších roků, když samozřejmě otázka, jaký angažmá přijme, jak se díváte na tohle otázku? Pořád mám takový pocit, že ten Martin ještě ten rok tady měl dokázat, že už přebírá tu roli a těma dalšíma hráčima, tahounský spíš. Souhlasím s váma, ale já si myslím, že Martin Peterka dlouhodobě od svých 14-15 let lídrovskou pozici má. Bylo jenom na jeho rozhodnutí, jestli tu lídrovskou pozici si bude chtít vydobít v chlapech nebo ne, ale on byl vždycky líder v těch jednotlivých kategoriích. Takže to lídrovství on v sobě má a on se rozhodnul jít jinou cestou, nechtěl čekat na lídrovství v A týmu a myslím si, že ukáže jenom čas, jestli se rozhodnul správně nebo ne. Tak pokud vím, tak prošel smlouvu Prostějově teď nový, takže je prostě Prostějově. Je to na konci sezóny prostě se tak nějak dalo slyšet, že snad Viktor Kumpán měl nějaké zvláčí, myslím, že Kumpán více se zdálí Viktor, je to pravda? Tak my jsme měli s Viktorem podepsanou smlouvu vlastně ještě na příští sezónu, nicméně prezentovali jsme mu nějakou vizi, že chceme z něj, že chceme posílit jeho minuty, chceme posílit jeho roli v týmu, ale samozřejmě chtěli jsme se zasmluvnit na delší dobu, takže znamená, že ta naše nabídka takhle stála. Chtěli jsme jednoznačný závazek z jeho strany delší vůči klubu. A budeme to i takhle dělat do budoucna s dalšíma mladým hráčem. Možná bych to doplnil, že to je přesně jakoby ten kámen úrazu, když máte, když to řeknu, v té dané věkové kategorii to top a chcete hrát nahoře, tak všichni chtějí hrát a mají pocit, že Pardubicích mají málo minut a pak nevidí se tréninkový proces, nevidí se ta šance, kterou museli urazit a v tomhle tom jsme ve strašné nevýhodě, protože čelíme samozřejmě nejenom tomu zahraničí, které bylo zmíněné, že odchází, ale i jiným klubům, který samozřejmě přispěchají s nějakou nabídkou a přesto, že zatím u nás odehráli nějak kvalitně půl nebo celou sezónu fáčku, tak chtějí z tohohle pohledu velmi rychle vyrůst. Prostě tato doba to přináší, všichni chtějí velmi rychle úspěch, minuty, když to nemají, tak prostě chodí přes agenty a nejsou v tom trpěliví a záleží na rodičích a na něm, jakou cestu zvolí. My jsme přesvědčeni o tom, že náš klub pracuje fantasticky,
co se týká začleňování a práce s těmi mladými. Samozřejmě fanoušek, média vidí jenom ty zápasy, jestli jsme jim dali prostor a nedali prostor. Když jsme jim dali prostor, tak většinou se nám zatleská. Samozřejmě, když se vyhraje, když se jim prostor nedá, tak je to obrovská polemika. Já si myslím, že to, co je neviditelný a tam je ale daleko větší úspěch a daleko větší úsilí, je, že ty kluci mají individuální tréninky, trénují s Ačkem plnohodnotně, mají prostě veškerý servis, veškerý zázemí, aby se tady mohli rozvíjet, a přesto dostávají nemalou šanci. Mnoho klubů pracuje s tím, že dává prostor mladých hráčů, a jestli se uhnete statisticky, tak Pardubice rozhodně nejsou ti, kteří by dali těm hráčům, i přesto, že ta konkurence je veliká, málo minut. To znamená, je potřeba, aby i ten náš partner na druhé straně, ať už to je agent, rodič nebo ten hráč, to takhle vnímal a tu cestu s námi dál vedl. A tak, jak jsem zmínil na začátku, my ten projekt, i tak, jak jste slyšeli od Dušana, to propojení s tím mládežnickým sektorem, tak určitě ještě posilujeme, aby tomu tak bylo. Ale nikde není psáno, že to je 100%. Je to zkrátka vždy rozhodnutí jejich a rodičů, jestli té cestě uvěří nebo ne. My můžeme být jenom kvalitním partnerem, že u nás mají pro ten svůj rozvoj veškerý podmínky. A to si myslím, že opravdu, nebuďme jenom skromní, ale opravdu si myslím, že tomu věnujeme strašný času a nemalý finanční prostředky. Bohužel to hokej dorazilo dřív, ta konkurence, přetahování hráčů jde čím dál níž, co se týká věku. Je tady plno dalších ambiciozních mládežnických projektů a my rozhodně už nestavíme, nebo jak bych to řekl správně, není to jenom o tom, že máme ten kredit v té mládeži a myslíme si, že všichni se k nám pohrnou. Už i v ty mladí kolem těch 15-14, tak už s nima se velmi, velmi kvalitně pracuje a věřím tomu, že v tomhle tom budeme ještě stále silnější a silnější. Zkrátka dobře, nechceme, aby nám ti hráči chodili do jiných akademií, a pokud někde vidíme, že to někde něco dělají líp, tak určitě přispěcháme, a proč to neříct, aby jsme i v tomto byli konkurenceschopní, aby ty děti, mnohdy se bavíme furt o dětech, nemuseli měnit prostředí, vliv rodičů a mohli v Pardubicích kvalitně růst až pro A tým, případně reprezentaci zahraniční angažmá. Takže citlivě vnímáme i konkurenční prostředí, to je správný, a věřím tomu, že přesvědčíme vždycky ten správný okamžik, jak toho hráče, tak i ty rodiče, aby tomu věřili. Je jasný, že když s nima pracujete, tak vidějí některé chyby, to je přirozený. To znamená, že přijde někdo cizí si pro ně, tak jim říká jenom to hezký a nemůžou si odžít nějaký ty chyby. To znamená, v tom je to vždycky nevýhoda, ale říkám, snažíme se ten projekt neustále zdokonalovat, a aby jsme byli konkurenceschopní. Máme otázky na Facebooku, jestli můžeme dát možnost fanouškům. Radek Kuhlec se ptá, jestli se jedná ještě o další posil pod košem. Částečně se o tom mluvilo, ale Martin může. Tak jestli přijde hráč, který bude schopný alternovat na pozici 4, tak plus tam budeme mít dva mladí hráče, Šouka a Škránc a 3 zkušený pivoty, tak si myslím, že budou mít dostatečnou sílu i v té nadcházející sezóně. A druhý dotaz, Milan Poprašič, podobný dotaz, jen bude směřovat na post rozehrávače, taky už to tu padlo, ale možná můžeme tedy dopakovat. Jsme přesvědčení o tom, že o svoji kvalitu má, Viktor to jenom ukáže. Navíc dneska ten trend je, že může, jak říkal Dušan, zaskočit i kluci v uvozovkách z dvojky, z trojky. A prostě ho měl jedno rozhrávače a Romana Marko a dostal se do finále. Takže si myslím, že... Ale my prostě ho nekopírujeme, to je jenom příklad. Ne, tak říkám. Taky nemá jediný, nemá jediný. Ne, současný trend je hodně o tom, že ty hráči musí být univerzální. Má ještě někdo z vás otázku? Bych jenom tady kolegu teda na toho Pardubu řekla, že samozřejmě fandíme hráčům, kteří jsou v současné době jako u nás. A jestli na Pardubu, myslím si, že moc po křiku nešlo, on taky občas provokoval, co si budeme povídat, obzvlášť v Prostějově, to Pardubicích ani ne, ale v Prostějově ano, ale prostě co nový sezóně bude pardubickým hráčem, a teda pochybuju, že by se stalo, že by někdo na něho tady pokřikoval nějak nepěkně. Tomu nevěřím. A co se týče
seděl, co jsem teda já jenom i slýchala kolem sebe, tak se líbil mnoha pardubickým fanouškům, tak si myslím, že za toho teda budou všichni hodně, hodně rádi. A Dušan je střelec, když bude dávat body, bude dobře hrát, tak bude miláčky. I když doteď třeba na něho pokřikovali. Dobrý pro faninky. Taky, ano, nás se na něho dobře koukne. Pána Procházková, předsedkyně fanklubu, takže díky. Pokud nemáte někdo žádný dotaz, tak děkujeme nejenom za to, že jste přišli dnes na po sezónní tiskovou konferenci, ale za spolupráci celé sezóně a určitě ji budeme i nadále rozvíjet. Díky i divákům, kteří nás sledovali přes tý výkon a pěkný zbytek dne. Hezký odpoledne. Shledanou.